Trojrozměrné obrazy zaplňují v květnu galerii Žlutý kopec. Jejich autor Bohumil Zimmermann se s námi podělil o zážitky ze své tvorby. Tohle je vaše druhá výstava tady v ústavu. Jaký má název a co jsou tady za fotografie? To jsou fotografie 3D, tak to nese i název. A jsou to 3D fotografie formou anaglyfu. Anaglyf ten se skládá z toho, že jsou vyfoceny dva obrázky, které jsou mezi sebou posunuty o 8 cm. To je vlastně šířka očí, nebo rozteč očí. A každý ten obrázek je potom složen v počítači v Zoneru, to je brněnská firma, která tento program vyrábí. Tak v tom je složen dohromady a teprve přes brýle, které jsou k tomu potřeba, červeno-modrý, tak přes ty mozek dává dohromady výsledný obraz, který se rovná potom tomu 3D efektu. Převážně jsou ty fotografie z Ivančic, jinak není to dělané ani tak jako záměrem umělecky, fotografie, ale spíš, aby vynikly ty 3D motivy a aby to nějak přitáhlo veřejnost k tomuto žánru. Jak vás to vůbec napadlo dělat takové fotky v 3D? No já už jako malý kluk jsem viděl, to 3D totiž není novinka, ten anaglyf. To se dělalo už kdysi, vím, že sestra měla někde z tuškárny Kohinoor, kde se taky dívalo přes ty brýličky a tak dál. Ovšem renesance tady toho nastala teď, když je digitál, kde se to dá dělat všechno teda nádherně v tom počítači a doma, že jo. Která je vaše nejoblíbenější fotka? Fotka možná můj vnuk tamhle naproti. Je to vlastně, jak se dívám, jsou to objekty, jsou to děti, jsou to domy, prostě je to široké spektrum. Je to úplně všechno tak, aby vynikl ten 3D efekt. Kdy jste začal vůbec fotit? Asi v 15 letech, 14-15 letech. Ano, je to můj celoživotní koníček, já teda kreslím a maluju a toto se vlastně s tím prolíná. Jo. Fotografie to je nedílná součást toho, poněvadž fůra věcí je stejná, jak teda v kreslení, tak i v tom fotografování. Znamená, že jste i takový nadšenec přes různé programy počítačové? Ano, samozřejmě, já jsem počítačový dědeček, já mám 70 roků letos, jo, a já jsem do počítačů blázen. Vernisáž autora zpestřilo vystoupení pěveckého souboru z Ivančic Bábrle. Výstava potrvá až do konce května.